Ožni, já se septím! Znopera jsme v diamantu, vidíte to? Jsme v diamantu, jsme vidíte, vidíte, vidíte. Musíme zahrát... Zahrám si naše tři noty, co umím. Jenže já tady mám tmu, takže na to nevidím, takže budu hrát poslepu. A to stačí. Tak, tohle bylo velice uchvatné. Kurva, bacha, jo? A jsme v diamantu. A hned vám ukážem, pomocí jaké hry jsme se tam dostali v 2v2. Byla to dlouhá hra, 25 minut. Byly tam zvraty tam a zpátky, už jsme mysleli, že to máme prohraný, ale nakonec vyhrálo Eko, jak vám to říkám vždycky, Eko, musíte valit Eko jako sračka a jsme čtvrtí, hodilo nás to z nějakého 30. místa z platiny, nás to hodilo, nebo kolikáti jsme byli? Úplně někde váj. No, hodilo nás to na 4. místo v diamantu a hned vám ukážeme, co jsme dělali. A jsme proti Zergovi a Protosovi, trochu to zrychlíme. Gl. A oni nám nic nenapsali. To jsou sráči. A prohráli. No takhle na začátku prozrazoval. Chtěla to nikdo nemusí. No tak to je jasný, že když jsme se dostali do toho, do diamantu, že nás to nedalo prohrát. A jak jsem říkal, tak já potřebuju víc, takže já teďka... Jo, běž se vysprchovat. Hra šla takhle, jo. My jsme chtěli udělat tady Cannon Rush se snoprem, jenže oni jeli naprosto stejnou strategii. Já jsem jel, začínal jsem 8 půlem, zničil jsem jejich Cannon Rush a oni zničili snoprů v Cannon Rush, takže jsem rád, že jsem zvolil 8 8 půl a ne 6 půl, že mě to pomohlo ekonomicky. A ten Zerk jel, ani nevím co jel, je to jedno, pravděpodobně jel taky osmičku, protože podívám se na Unic. To jsem já mám 11 a on jich má 10. No takže jel jak já asi. Jenže on dělá tu chybu, že teď dovyrábí furt Zedlingy a jak vidíte, já se dostávám do ekonomického lidu, pomale ale jistě. Dělám, co můžu, abych to bránil. Zničím si tady goldu a jedu furt pryč. Snoper má 20 probů, ten to pochopil hodně rychle, že hra půjde do lejtu a ten jejich Protoss nějak zapomíná dělat pracovníky. Ona si šetří tady na expu na zlatou. Jo, on mu to zničil, tak to je ono. Já si uničím taky, sice pomalejš, ale postavím si ho tam za chvilku. Snoper jede Immortal Drop. Vidíte, že... Podívám se na snopera. Vidíte, že to, co tady má postavený. Vidíte, protože já tomu vůbec nerozumím, protože je to Protoss. Má Robotic Facility a tam půjde prvně Warp Prison jednoho Immortala a k tomu dá, myslím, dva záloty. A půjde po pracovnicích. Já se tady jenom koukám, co tam mají postavený. A hra teď jede do ekonomického směru. Já jsem tady stavil nějaký dev, protože jsem viděl, kolik ten blbec staví Zedlingu. A ten si tu goldu obsadil. On má dokonce víc dronů než já už teď. Ashmate. To nevím, jak to, že jsem byl tak ekonomicky vepředu pak. On asi nepostavil třetí expu. A jo, to bude ono. Protože, a jo, už to vidím. On snoper mě tady, tohle je strašně divná mapa. Tady je jeden vchod a pak je tady ten hlavní vchod, to je úplně v prdeli. Já jsem tuhle tu mapu hrál poprvé, takže jsem se s ním teprve seznamoval. Na tady tenhle ten vchod jsem přišel až tak v nějaký 7. minutě. A tak to ničemu nevadí. Snoper má moc pracovníků tady, ale to nevadí. Pracovníky by měl vyrábět pořád dál a pak prostě poslat všechny ostatní tady na tu goldu. A už tady je takový menší haras. Si s nima hraje. Je, Ramane. Jo, tohle. Tohle si tady postavil ten Zerk moc hezky. Kolik mají killů? 9 a 5. A už je tady mothershipka. Menší mikro a
Pavlink půli role. Já jedu třetí expu. Tady ten Zerg nějak na třetí expu zapomněl a zvolil Hydry. Nechápu, proč jede u dvou jede makro hedge a tady má jenom 8 pracovníků. Zapomněl stavět, já jich mám 50 a on jich má 36. Jo, tady už je poznat ten rozdíl ty ligy, že oni jsou asi v platině. Proto se snoperem je na stejno, protože ten tady šel okamžitě tady na toto. A já už jedu, já už tady mám utáče. A teď mu zničím pracovníky, tady mu zničím ty 4 hydry, což se velice hodilo, 4 hydry to je hodně velká ztráta takhle na začátek, když nemá ani třetí expu. A teď už tady vidíme ty Vojtreje. 7 Vojtrejů, to vůbec není dobrý, protože Vojtrej je strašný čurák tady v tomhle tom peču. On když si zapne ten Prismatic Element, tak mu to dá plus 6 damage versus Armored Units na 20 sekund a absolutně nechápu, jak to může tak rychle ničit ty mutalisky. Prostě 7 mutáčů nezabije 7 Vojtrejů, ale to je tak logické. To je vlastně logický, když Vojtrej stojí 250 surovin. No, obětovali jsme snoprovu bázu a už jsme mysleli velice černě, protože snoper je na jedné báze, flákají se mu pracovníci. A já jsem tady teď naletěl s mutáčama na ty Vojtreje. Sice jsem mu jich pár zničil, ale on jich má furt víc. A šel jsem tady counter, to si vrátíme. Oni šli tady po nás. Nechápu, proč s těma Vojtrejama nešel dál, když tady by asi vlastně nepochodil. Takže to vlastně udělal dobře. Ale já jsem tady šel sice přes ně, ale šel jsem mu tady counter do Eka a zničil jsem mu tady pracovníky. Tohle byl první krok k našemu vítězství. Zničil jsem mu tady gasy, měl jsem ty zerlingy poslat tady sem mnohem dřív. No ale udělal jsem velký ekonomický škody. Já mám 70 pracovníků a ten Zerg jich má 32 a ten jich má 26 z 50, takže už já jsem na tom ekonomicky o strašně moc líp. Jo, prostě nesmíte zapomenout stavět ty pracovníky. To furt musíte, i když si myslíte, že hra za chvíli skončí, furt stavět pracovníky. No a tady je velký fight. Ground jsme zničili, ale zbylo tady 9 Vojtrejů. Je prasečína jak svině. Snoper je tady vede Kolosusama pryč od nás, což dělá dobře. Já jsem ztratil úplně všechno, ale za chvíli. Oni nevíjou, já prostě oni neexpandujou. Expandujou moc pozdě. Tady tu goldu, tak to vůbec nevíjou, že já tam stavím. To vůbec úplně zapomněli to prostě tam skautovat. To je strašná chyba, prostě nevědět, kde všude má váš protivník XP. Musíte to mít vyskautovaný úplně všude. Musíte mít velký map control. To je velice důležitý k vítězství. No a tady už jenom... tady bude vlastně ten velký fight. Tady jsme vůbec... My jsme nevěděli, co proti tomu jet. My jsme fakt nevěděli. My jsme se tam... kurva... Teď jsem se zasekl, nevím, co jsem chtěl říct. Já nevím, jak to říct. Mně to slovo prostě vypadlo. Prostě jsme se domlouvali. Domlouvali jsme se, co proti tomu postavit. A když jsem řekl Stalkery, tak to jsem si dal hned podržce, protože kvůli tomu Prismatic Alignment. No a Queenky, tak jsem začal klikat Queenky na Transfuse, aby to tankovali. Ten Zerg mu pravděpodobně posílal všechny suroviny, protože 15 Vojtrejů by tady s tím letím ekem absolutně nepostavil v tomhle. I když je to teda 20 minut už ta hra, ale prostě by to nepostavil. No a teď ho máme tak nějak v šachu. Kdyby to byl zkušenější hráč, tak ty Vojtreje vezme a jde s nima tady sem. A on s nima sem jde. Ale jde zase zpátky, protože tady mám tři spory, ale to by pro něho vůbec neměl být problém, protože to kdyby potargetoval, tak mě prostě zničí expo a udělá ekonomické škody. Ale tady jsme zničili zerlingy, na nás šli z boku hodně zerlingů, no a tady jdeme po něm.
Kolik? 14 Voitrejů. 14 Voitrejů. A tady mě přišli posily a díky těm jsme to sundali, ale je to hardcore tahle ta hra. No a tady už je jenom takhle vyhladíme a já už si tady budu hrát, protože mám těží 4 XP mě těžil gas, tady navíc má na 3 vojtré misklik, 4 báze mě těžil gas, nikde není vytěžený, všude mě ho těžil a to je, hned se podíváme, income, kde je income? To je 800 za minutu, takže můžu postavit 8 mutáčů za minutu, jo? A to prostě, to je... Snoper mě nic neposílal, žádný gas, protože sám prostě neměl na jednotky a ten mu jde tady zničit tu bázu na vrchu, aby prostě netěžili. Já mu ničím tady tu bázu dole, ale oni už nemají, protože nemají to eko, že jo, který máme my. Já mám 80 pracovníků furt, to je takový optimální, od těch 75 do 80, to je takový OK, ale těch 84 pracovníky by bylo dobrý ještě dozestavět, ale já nevím, kde jako vidíte, kolik těch pracovníků máte, jsem si teď tak říkal, protože ti profici mají vždycky přesně na pracovníka, mají prostě 80 pracovníků a vůbec nevím, jak oni to ví, to si jako počítají takhle po bázi, si naklikávají a počítají si, kolik mají pracovníků, nevím. Těžko říct, tak to dělají profici. No a já už si tady mám 18 nutalisků. Teď se mě vyrobí další 20 a půjde je sejmout, jak malý sráče. Tady jim zničíme tady tu expu a vlastně jsme to mohli dokončit, ale já jsem si s nima pak hrál ještě s mutáčama. Tady už není co řešit, protože oni nemají kde těžit. Dobrá hra. Chvíli oni u nás, chvíli oni u nich. Hlavně ten začátek, že jsme zvolili absolutně stejné strategie na puntíček. Tak to bylo takový strašidelný. Tady mě chytil absolutně všechny jednotky do fanglu. Zazmatkoval a ten fangl dal strašně rychle. Dal ho strašně rychle po sobě, takže ten první byl tak v půlce a on už hodil druhej. Kdyby počkal ještě 2 sekundy, tak ti mutáči jsou teď na červených životech. Fangl působí myslím 4 sekundy a má i startovní damage instantní, myslím. Takže tady. Fangl. 30 damage za 4 sekundy, jo. Takže to je... Kurva, kolik je 4x3? To je 120 a mutalisk má 120 života. Jenže má regeneraci. Počkej, moment, jak to, že... Jo, aha, on dá 30 damage za ty 4 sekundy. Jo, jasný, takže aby mutáči zdechli, tak tam musí být 4 fangly na ně. Takže by měli půlku života, no. Jenže on to dal strašně rychle po sobě, tak měli jenom... Ubrali jim jenom tak čtvrtku, ani ne. A tady zazdal, on dal prostě 2 fangly, on zmatkoval jak prase. Jo, tady vidíte, už chvíli počkal, ale prostě to dal blbě. A já jsem tady s těma mutaliskama, co byli volní, targetoval ty infestory. Aspoň si to teda myslím. Tak ne, targetoval jsem ty hydry. A tady vidíte, že už se trefil. Ty mutáči vypadají trošku jinak. No a tohle byla naše hra, která nás posunula do diamantu. Doufám, že se vám to líbilo. A uvidíme se u dalšího videa. Kolik jsem těch pracovníků udělal, já se musím podívat. Mě to strašně zajímá. Protože on mě jich tam hodně zničil. Já jsem jich musel udělat fakt dost. Sakra, kde to je tady? Magic Story. 108, to není moc, to udělám normálně 108, tak mě asi žádný nezničil, to jsem se měl podívat, sakra. No to je jedno. Jo, taky se snažím napravit minulou sezonu, když jsem dal jednu hru v 1v1, tak tady poslední 2 dny maxuju 1v1 a už mám nějakých 40 her. Bohužel mě to po první hře hodilo do goldu a nemůžu se odsaď dostat, jsou na prvním místě, hraju občas s goldem,
občas s platinou, ale prostě mě to není schopný hodit do vyšší ligy, do platiny, ale já jsem za to rád, aspoň nejsou nasraný, že tam na mě dělají nějaký strašný pičoviny, ale hrajou proti mě normálně jako lidi s chybama a já si to docela užívám. Tak mě to tam v tom goldu zas tak nevadí, ale ta platina by tam vypadala líp kolem toho rámečku, sakra. Máme 141 pointů a jsme čtvrtí. To 2v2 asi moc lidí nehraje. Tyhle lidi mají skoro stejně bodů jak my a mají 12 výher. Mají o 4 výhry víc než my. Proč? To nechápu. Nejsou už mástry. Tyjo, v 1v1, ty brďo, ty pičo, on má 16 000 her, to si dělá kozy, ne blbec? Ty pičo. Co to je? OSC narkotik? Tak to je asi profik nějaký. Ty vole, to jsem zrovna klikl asi na nějakýho megaborečka. Ten musí hrát turnaje, jestli byl v Grandmasteru. A 4x. Ty vole, fakt dobrý. No nic. Tak doufám, že se to bylo, uvidíme se další videa, díky za bez lajky, za nějaký hezký komenty pod videa na Facebook, na Google, zdravím nový odběratele a mějte se krásně, ahoj.